Já už sem nikdy nepojedu, vole. Tady jsou strašně zlí lidi, vole. Došly 25, vole. Zasraný zvířata, vole. Absolutně v pořádku, závodně uznaný. Rap, prý, ano. Nežeru nic, jsem nešuká. Dnešní video bude začínat tím, že nám právě Borec řekl, že se plánuje řepnout 420 kg. Prosím experty v komentářích, aby se vyjádřili tady k tomuhle výkonu. Děkuji, jo? Jo, tak já jsem nikdy nic takového nedělal, vole. Přátelé, vítáme vás u dnešního videa. Dneska se nacházíme v Brně a pojedeme dřepy. A vzhledem k tomu, že pojedeme dřepy, tak jsme si teďka pozvali asi nejlepšího dřepaře tady v republice. Představ se nám, řekni nám, kdo pak jsi. Tak čau, já jsem Roman a rád dřepuju. Tak, jenom abych vás vedl do úvodu. Roman začal dnešní jako trénink tak, že mě řekl, že chci dřepnout 420 kg. Nebral bych to úplně na velkou váhu, zatím jsou to jenom spekulace, uvidíme, jak to bude. 405. Formality máme za sebou. Jako 400 kg, ty pičo, asi posledu. Je úplně zle, 420. Já jsem to jako nadzvedával na mrtvolu a to není příjemná váha. Dneska, jak tady bylo už řečeno, nebudu hrát ty hlavní housle, ale budu pořád v kapele. Budeme se snažit držet s Romanem tempo, ale jak říkám, dřepy jsem měl tak 3 týdny, nemáme to vůbec teď ani v přípravě, ale budeme se snažit udržet co nejdál. Třeba věnovat se i dalším věcem. Jako. A já si myslím, že ta silová část už poráží tu kulturistickou. Rozhodně, já si myslím, že poslední... Když vezmeš to lidi, co chodí cvičit, tak ti řeknou, radši budu silový atlet, než abych byl kulturista. Víš co, vole, jako dej si piče někoho s takovou vanou, vole, na nějaký obal proteinu nebo něco. Včera jsme byli v Jihlavě, jsem benchovali 250. Mám úplně kozy po smrti, nedokážu vůbec za ty ruce, co to ještě protáhnout, to je náš problém. Po toho čama, vole. Ty jsi šetka ten? Influence. Píči, vole. Honza je jedinej člověk, který mě dokázal porazit. Ale bylo to tehda jako o kousek takzvaně, bylo to o jeden bodík, ale na to se historie neptá, prostě to vyšlo a... Mám už skál, to to no, ale radši už nezávodíme teďka, protože je jasný, že Honza by mi to vrátil a já bych to neustál, takže... Měli bychom to zúčtovat ještě. Prosím? Víš, jak neudělám takový ty 2-3 kroky dozadu? Strašně to bolí. Já jsem si taky bojoval ze startu. A co ten ucho, dobrý? Jako na tu šířku mi to zatím vyhovuje nejvíc. Tak, no. Jsme čím dál tím blíž k té smrti mojí. Jako. Moje pocity? No, nezávidím si to úplně teda. Jsem teda ví, jak se to potom bude předělávat s těma 400 kg. No, tak, nebude to úplně jednoduché, ale myslím si, že je nás na něj na to dost. Jo. Já si myslím, že ten pisto nezvládne. Jako. Já si taky myslím, že mu Zdenek naváže bandáže a mrkne tady půl tuny, vole, já půjdu pak, vole, že tam reče, vole. 330 tady domů, vole. Já jsem říkal všude, že už mám rozum teďka, že už nebudu dělat tyhle věci. Bude vidět na tom Instagramu, no. Čama, jsi to úplně špatný, vole, 420, že? Vole, to nechce ani jistit, vole. To se nechce ani dívat, vole. Já nakopávač a jde to, vole. Jo? Já bych furt jel, vole, já ani nechci odpočívat, vole, no. To je asi, vole, já se překuji, jak drahej pes. Dneska jsem si dal. Ty vole, já nevím, vole, já tam mám teďka asi 4, myslím si, že dneska se si d***** vole. To vypipnu. Já jsem si nedal nic. Já bych tam neměl, já nechci, vole, tohle nechci dát reklam. Jsi neměl. Jak mi to ještě s klidem řekne, že? Dobrý.
Pardon. Ale nemůžeš s tím dělat dřepy s výskokem, jo? To není potřeba. Vypadalo, že to provodí stropem, ty vole. Tam najednou hloubka, ty vole. To je hloubka, vole. To je hloubka. To hned změníme, vole. Je to moc hluboký. To je potřeba zapracovat, aby experti na Instagramu mohli v komentáři zase vyjádřit, jak to děláš na píču. To je pravda, vole. Budem si na něho sedat, vole. Máš to natučený? To byl první kozo už dneska. Doufám, že to je. A už stačí dneska, jo? A už stačí, už jsem napracoval dost. 25 kg. Ono to není jako výprava zase tak dobrá, ale že bych to dal na meč. Vytáhám se za chvíli. Kámo, mě třeba strašně udivuje, jak ty všechno odjedeš tady v tom tvým mrtkapásku, ty vole. Největší mrtka, nejvíc to funguje, vole. Já jsem z toho úplně udivený, protože sám, když jsem tady tenhle pásek používal, tak mi jako nepřišlo, že by to vůbec fungovalo jako pásek. Vole, to není o pásku, to je o těle, vole. Dneska jsem v kapele, kámo, ale nehrou ten prim, vole. My si kolik přidáváme? Zase červený, jo? Tak já jsem zapomněl, že vy jste trošku jinde, no. Já to mile rád naložím dneska, vole. Kámo, to vůbec nešlo, těch 225. Ale jako hloubka je tam jako extrémní, to. To je zbytečně moc velká hloubka. Zbytečně moc velkou hloubku, ano, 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 bez masa, já jsem vegan. Raf, free. Ano. Nežeru nic, jsem nešuká. Já si chápu, že bude normálně video, který všem rozšíří obzory natolik, že si potom každý řekne, že už nebude žrat nic, co nešuká prostě. Na lekách. Skutku neuvěřitelný výkon. Neskutečný. Já musím říct, že máš jako tempo. Že jdeš rychle. Ale já to mám rád, já to taky mám jako takhle. Většinou volám nějak odsmrdá, já si víc odpočnu, já jako začnu odpočívat u toho vázání, to je pak v prdeli, ale dokud je to v návlecích, tak je to pohodička, horší pak jsou fakt ty serky, až vole se vážou bandáže. Jenom bakne. Bravo. To je problém, jak to vylezu, odhákne se to. A teď máš jít dolů a já nemám strom ty nohy, že si mi udělám takový ten... Jestli se tam... Jestli to na to si zvyklej, jestli to je tenčí, jo? Jakože je to na ten čtvrtý kousek. A tady tu máš, víš? Aha. Že pak bude ještě vodem točit, ještě víc. Ještě to přidá víc těch, no. Čekaj, to dotáhnu potom. Já se těším. Zase ne. Měl bys si zdat. Vy mi to říkali, ale říkám, já to zkusím bez. Kamo, to je komfort, co jsem nikdy nezažil, že mě to někdo navázal, vole. Fakt jako bez prdele na tréninku mě to nikdy nikdo navázal. Já ti říkám, to udělá rozdíl, vole, 70 kilo. Málo lidí to umí dobře navázat. Já ti říkám, já jsem v životě neviděl někoho vázat, že... Zdenka, vole. No, no počkej, to máš, na kolik to dáváš, Zdeno, to je tak na půlku, ne? Jo. No. Ty to voda, tak tam protáhneš. No to já se chápal, že přesně tady tohle řekne, víš, oni teďka všichni si to... Tvoje bandáže ještě, že hoře tam jde si to. Jsou pěkně zajet. Je jako pravda, že já to nemůžu navážet. Já taky ne. Právě, když mě poprvý Zdenek viděl, jak si vážu bandáže, tak mi řekl, ty vole, ty to je mrdlej, co s tím děláš, vole. Deluxe. Počkej, to já to víc nechci, mě to stačí takhle, vole. Hrozný, vole. Jo? Jak to vypadalo? Úplně to bylo jako pěkný. Právě nemám vůbec tu stabilitu, já nevím, jak s tím pracovat vůbec. Není to prdel. Je to jakože o zvyku. Není to, prostě, když to takhle jako vážou fakt, jakože to stahujou, tak ono to chvíli trvá. Hlavně ty můžeš prostě, jakože hodně u toho změnit postoj, že jo? Protože
můžeš prostě tlačit proti těm bandážím, není to jak když máš návleky. Já mám pozici v tom stanu, že si na nohy takhle blízko k sobě, že jo? Vyjedu s tím nahoru a už to pomaličku roztahuji. Já jsem si říkal, že to je právě jako hodně na úzko a tady ty bandáže mě to právě hodně na široko, protože tu hloubku dělám tak, že pak prostě roztahuji ty kolena od sebe. Aha. Jo, protože že jo, kdybych jel takhle, vole, se 4 kilama, tak vole, si utrhnu, vole, na takhle dráhu. No to neříkej, to mě čeká, vole. Co? Co to jsme, kámo, tady je úplně jiný svět. Tady to je úplně jiný, vole. Špatně je bodej, vole. Klasika, pičo. Pičo, já jsem zase zapomněl na boty, vole. Až jsem říkal, že? Jo, říkal jsem. Ne, taky, 380 mu uvážu bandáže, on tam dojde bez bod, vole. Pak se ještě mohu vědět. Borci, fakt. Já to nemůžu mít zase nasazený moc dlouho, vole. No, musíš tam dát prstík, vole. Čo, vole, ty jsi vole. Já jsem zapomněl na boty, vole. No. Ty jsi borec, vole. My jsme tady zaznamenali mnoho věcí, co normálně neumíte. To je jako... Já nevím, co bych řekl. Je to Brno. Nepotřebuju zatím. Dobře, promiň, pomlouvám se tady. Jistí, že jo? Takhle si se dám za jizbu rychle, vole. Tak si vydřepnu, vole. A už došly 25, vole. No tak, zasraný zvířata, vole. Dobré, to je zatím. Půjde to dneska. Jo, a měl rozvázaný boty, jo, jestli to bylo. Já jsem viděl před chvíli, že neměl vůbec boty, máme, takže máme, jako to, že je neměl zavázaný, on mě vůbec nepřekvapuje. No hele, já bych chtěl 22,5 a ty do 370, pak 400, pak 420, takže 370, jdeme teďka, takže 20,5, okej. Okay. Podívej se na tu dřepařskou osu, jak je kurva prohlá, ta osa, vole, ta je, to je nejpevnější osa, co můžeš mít a podívej se, jak je to z úhlu. Taky rád zmínil, no. S tím zvrkujou, pičovat. A hlavně už si, tím, že budeš mít ty nohy pokrčený, no. Tak už prostě si nasměruješ ty nohy, jak mají s těma bandážema. Jo, takže nemám chodit tak, abych to měl jako lehce, že bych udělal toto. Ne. Takže normálně v tom zůstanu takhle pokrčený a už jdu rovnou jako dolů. Jako v podstatě můžeš, no. No když fakt ty nohy, jako když to řeknu blbě, propneš, no. Tak vole se ti fakt může stát, že v těch bandážích už se vole neposadíš. Takže zůstav v této výchozí pozici, si dolů a jen nahoru. Nebyla to moc... Pěkně vole ty nohy, vytočit ty špice na tom monoliftu s bandážema a ať to jde do boku, ať to nejde takhle dopředu. Ty bandáže, to prosedne prostě ta váha, když dáš ty kolena dopředu, tak prostě to půjde dolů. Ty obrovský hnáty, tak ty tam nejsou. Musíš milovat tu bolest. Ona no, nepřejde nikdy. Je to nízko, ale já myslím si, že jsi měl kyčle pod kolenama. Vypadá to tak, že jsi měl kyčle pod kolenama, to tam je, to máš? Vypadá to dobře. Já jsem skočil, když chcete, abych se u toho nepochcal a jdu taky. Prosím experty v komentářích, aby se vyjádřili tady k tomuhle výkonu, děkuji, jo? Když si to dělám sám ve fitku, kde nikdo není, musím si to navázat, tak ono se mi ty 4 kila nechce se mi do toho. Zbytečný si připlýtvat, víš, jako mozkový buňky na to, protože oni ti to řeknou, to nic se tím nestresuje, prostě. To si pak jenom projdeš a uvidíš tady Pepa, tam z Kramolína, no, teď ti to neodsouhlasí, vole. Ti stejně řekne, že bys měl jít házet, vole, lopatou na stavbu. Jo, ono by bylo taky důležitý zmínit, že on není žádný hlupák. Má vysokou školu a dělá v IT, takže to by bylo taky důležitý zmínit. Nejsilnější ajťák na světě, vole.
No Roman, ty jsi nejsilnější leťák v České republice, já jsem to teďka zmiňoval, že nejsi žádný hlupák, ořezávátko. Aj ty vole, z toho, ze lifteru. Třeba je nás víc, vole. Tak co, dáme 4 kila, ne? Protože to bylo, když jsi 4 kila, vole. Chodem týden máme přípravu, vole. Chcem tady prostě chodit, můžu tady prostě jdeš půjď, nebo protože víc jak 4 sedů v těch bandážích nemůžu podjet, vole. Jako mě už to nesedlo teďka, ale tak snad to bude lepší. Já jsem jako zastáncem větších skoků. Větších skoků ještě. Jako ne na dřepu, ale když jdu tak, tak jdu 100, 200, 300, 350, 400. Aha. Tak k tomu jsem se ještě nepropracoval. Vole, my to tady zvedáme ve třehu, ale vy to chcete dřepovat celá pivě. To je krásná osička. To už vypadá hezky. Já jsem nikdy nepojedu, vole. Tady jsou strašně zlí lidi, vole. Krávo, kluci. Kamo, já pojedu. Ne, já si myslím, že jsou dál. Ty to máš dopředu, natačnej. Dopředu to mám, no. 420 mrtvolů, 270 bench, ty už jsi na litru. Takhle, vole. To jsou, víš co, to nemůžeš brát jako soutěžní kejl. Je mi to jasný, jako tréninkově zapsaný maximální váhy, tak. 100. Ty si říkám hovado, vole, to je strašný. Jistý influencer, podprůměrná tvorba. S tvorbou taky nesouhlasím a neuznávám vůbec nic. Když uděláš toto a půjdeš, když je to boku, tak tě to podrží. To nestlačovat takto, ale vytočit, fakt to otevřit. Dole tě to stejně podrží, takže nepropadneš. Já sem nepojedu, vole, tady jsou strašně vylezlí lidi. Ne. A jako fakt, jak to dotahuješ, to je, kdybych si vymotával hajz papírem. Ale já poslední těžký dřepy, to jsme to točili, to bude tak 6 týdnů. Co jsem šel fakt jako něco těžšího. Jinak jsem šel dřepy z 230 na ketopáči, keceri. To je to, co jsem posledně dřepoval a 3 týdny jsem teďka nehal dřepy. A to vidíš, že když máš ty podmínky, ten tým to zázemí, tak jako se dá. Asi to dá. Jako nebylo to těžký, fakt mě předtím ujeli nohy a teďka to bylo. Takže 420 finální verdikt, jo? Kámo, jako uvědomuješ si, že prostě tohle s takovýmhle způsobem, jakým to dáváš, tak teď tady v České republice nikdo není takový. Jako, je to dobrý, aspoň ten dřep, vole. 25 let ještě. To je jako, to je extrém. Úplně, v hajzlu, vole, úplně. Mladí kluci už mě vole takhle kostí. To je neuvěřitelné. 400. Pravda, že můj respekt v té republice si zaslouží velmi málo atletů, ale tohle je jeden z nich, jako to je extrémní síla. Jako ten to jinak znásilnil, jak já. Vole. Jsem se, že umřu, vole, a on tam měl, vole, barman, vole. Čo? Ty máš jediný štěstí, že jsi náš. A teď to má všechny barvy, vole. To je ještě lepší, vole. To jsem si nevšiml, vole. No my tady podporujeme, vole, Pride, vole. Jsou Pride řepy, vole. Ano. A ještě, jestli teda můžu poprosit do videa o cizí reklamu, tak určitě bych zmínil Zdenka, který jste dělal, vole, trenérák. A já jsem pod ním a za půl roku jsme to, když jsem za ním přišel poprvé, tak díky bandážím jsme udělali z 300 kg 360, jako z tréninku na trénink a za půl roku jsme to posunuli na tohle. Takže jestli teď zvednu, tak za půl roku progres 65 kg. Takže kdo přemýšlíte, za kým jít, koho
koho oslovit s tréninkem, tak tady vidíte Zdenek, dokázal takovouhle zrůdu stvořit. Jaký to je trénovat takovýhle monstrum? Ale kdybyste ho viděli, co jsem přišel poprvé, tak žádná technika a zvedal 200 na bench. To nikdo nepochopí. Techniku prostě neměl žádnou. Poslouchá tě, dotyčuje splity? Jak kdy, no. Když mu řekneš, dej si lehčí benče, tak do 180 a on ti pošle video, že jede 205krát. Někoho připomíná tady. Je to tak, no. Takže jak jsme říkali, pokud přemýšlíte, Zdenek nabírá, má teďka volný místa. Takže napište Zdenkovi, má perfektní výsledky. Díky, no. Úplně s prstem v prdeli, jak je tohle kurva možné? Já ještě jednu bych zvládl, ale dobrá hloubka. No vypadalo to aspoň na 440, no. Ale že bych ti hecoval, ne? Nebyl jsem, já jsem byl 50. Když mě to trenér dovolí, já zkusím být tohle. Dneska už ne. Tak nedovolí. Já bych taky ne, stejně to 20. Já nevím, co bych tomu řekl. Fakt to řekl, fakt to nevím. Tak čistý. Ten ještě přemýšlí, že by šel víc. Honzo, budeš muset dojet ještě jednou, vole, jak to vole, 450 aspoň. Tohle jsem ještě nezažil. Ale to je nějaká mentální porucha, kámo. Ale vy jste... Ne, my jsme právě normální, ale to jsou divní. To je fakt dobrý, vole. Je pravda, že my se vůbec jako neznáme, my jsme se dneska viděli poprvé, protože já jsem viděl ty výkony a říkám, prostě za tímhle člověka musím jít. Ten je stejně mentálně porouchaný jako já, to prostě musím vidět na vlastní oči. Pojď mezi nás. Máme tady závěr dnešního videa. Jste mohli vidět mých podprůměrných 400 kg. Pak jsme tady měli 425 kg na dřep. A jako nebylo to vůbec jako na krev. Jako fakt to nebylo. Příští návštěva 450, cíle jasné. Zásluhou tady Zdenka, super trenér a zaručeně nejlepší vazač bandáží. To instantně vám to přidá 50 kg a on zapřidá musím, 20. Musím potvrdit, protože jako takhle dobře navázaný bandáž jsem nikdy v životě neměl. Jo, to jako, víš co, ty kila jsem dřepl dneska jenom díky Zdenkovi, protože mi to pořádně navázalo. Já taky. Velice moc děkuju, těch 400 je napůl našich. Krásná práce. A myslím si, že takovýhle výkony v České republice aktuálně nikdo nedokumentuje. Že máte dva atlety, co dřepnou 4 kila, a druhé 425. Chápeš, teď už mě došlo to, co jako jsem tím vlastně chtěl říct, budeš tam se odstřihnout. Kila, víš, mozkový buňky, o tom to, vole, já jsem potom pak debilný. Nic, to je od nás všechno, přátelé, děkujeme vám za vaši pozornost, bylo to epický, jsem rád, že jsme všichni přežili, že se tohle z toho vůbec stalo, protože tohle z toho je úplně crazy. Díky, čus, čau, nazdar. Čau, darec. Ještě jsme tady zapomněli trošku zmínit, že vlastně chlapci byli na závodech, povězte nám, kde pak jste byli? Bylo to mistrovství světa v UAPu, první závody, tak jsme došli nějak zkusit, bylo to ve Vídni, to bylo 23. září, myslím. No, nějak tak, no, tak jsme tam jeli, povedlo se to, vyhráli jsme
muže absolutku, tam bylo vlastně 125 plus. Já vám do toho skočím, takhle vám, tohle vám řekne člověk, co se stal mistrem světa, to byl absolutní mistr světa. Ale ve Buaku. Kamo, takhle to tam neprodáme. Ne, jako bylo to dobrý, jako povedlo se to, je tam svěťák na dřeb vlastně se 4 kilama, původně byl 380 a svěťák na total 940, ten původní byl 937, takže tam už jsem moc nehazardoval, ale jo, jako super pocit takhle, na poprvé. Na první závody, na první závody si myslím, že dobrý. Na první závody dobrý. To asi stačí.